Nazdar Pařani, vítejte u videa z Gloomhaven a pokračuju tam, kde jsem skončil. Mám tady Tinkera, pro mě opoce, mimochodem už ho mám v partě, ale zatím úplně přesně nevím všechny jeho skilly. Až pokud se mi povede dokončit tohle kolo, já doufám, že jo, tak vám ukážu, jakou mám partu a i to, že už jsem odkryl nějaký další dungeony. Takže, teď tady máme teda seznámit se s Tinkerem. Tinker je zraněný. Mimochodem tohle to, že se mi zraní pod Sparta se mi stalo při přesunu do dungeonu, dojde k nějaké události, špatně jsem zvolil a všichni byli zraněni a trvalo chvíli, než se mi povedlo to vyléčit. Zabralo mi to trochu času, ale nakonec se mi povedlo ten konkrétní dungeon i splnit. Ale o tom když tak později, takže teď teda Tinkera vylečíme. On se vylečí na konci kola, má tady lahvičku a na konci kola nebo na začátku svého příštího kola myslím, že ji budeme spoužít. Tak a já si myslím, že když se na to dívám, já tady nemám žádnou kartu, mám tady za úkol vylečit ho, což teda momentálně nemůžu udělat na začátku dalšího kola a trefit 3 kosti. Tady nemám žádný skill, kterým bych trefil 3 kosti. Tohle je do jednoho obojí, tady je teda do 3, ale oni nestojí tak, jak bych potřeboval. A oni se budou pohybovat, mají pohyb 3. A poběží přímo ke mně. 1, 2, 3. 1, 2, 3. Čistě teoreticky by se mohlo povést, když je nechám jít první, že se mi postaví tady. A já bych potom mohl použít tohle z horní karty, čímž útok 4. A potom k tomu dát tenhle třeba tohle útok 5, nebo útok do, ne tak útok 5, tak ten útok 5. Ale potřebuji se pohnout druhý. Takže já si dám ink bomb a budu doufat, že se mi naskladají tady, že půjdou první. To s tou iniciativou je někdy sázka do loterie. Tahle hra není vyloženě založena na náhodě, ale samozřejmě svoji roli tady náhoda hraje. A tohle ten případ, kdy tahle mrtvoly můžou mít, mají nějakou iniciativu, nevím teda, jestli můžou mít vyšší než 74. A já doufám, že budou první, takže uvidíme, jak to dopadne. Tak, výborně, takže jdou první. Mají pohyb 3, útok 1, ale jenom na blízko. To znamená, ke mně se nedostanou. Tak, já jsem zraněný, takže jsem utrpěl jeden damage, ten teda přijmu. A použiju to léčení, tím se zbavím toho zranění. A vylečím si tři body zranění. Tak. A teď mi teda stojí tak, jak potřebuju. Přesně v tom, myslím, že jeden z nich půjde sem, ale to je jedno. To je vlastně to je lepší. Takže já použiju tuhle kartu a tím zautočím na tyhle 3 potvory. To je teda můj úkol vlastně. Ne, tak na tyhle 3. Jak to? Já myslím, to obráceně. Tak je to obráceně teda. Je to těma dvěma dozadu, přestože tady obrázek opačně. Tak, ale to je vcelku jedno. Použijím na tyhle 3 teda. Silou 4 útok by měl vygumovat tady toho jednoho a tyhle by měly zůstat po jednom bodu života. Což mě úplně teda zachrání, ale
Jo, ještě to, tam ještě bonus. Jedna. Ale bohužel pro mě úplně ne. Tady trefil jsem 3, přesně jak se po mně chtělo. A teď teda mám útok na 2, což je mi k ničemu. Takže já to přeskočím a uvidíme, co se stane. Splnil jsem teda úkol. Ne vždycky má být smyslem vybít všechny potvory, ale splnit to, co po vás vlastně ten scénář chce. Takže možná, že to teď skončí vítězstvím. Neskončilo. No, dobře, no. Pěkně to bylo, ale... Já použiju teďka odpočinek. A když použiju odpočinek, jo? Zabít ty potvory. Když použiju odpočinek, tak se mi spálí ty karty. Teda jedna z karet. A pokud se mi spálí tahle, tak to není dobře. Protože tohle tu mě teda fakt nedokážu zabít. No, mě nic jiného nezbývá, nic jiného dělat nemůžu. Pokud to dělám správně. Zkusím to takhle. Tak se spál a já zkusím tohle, ale... Teď to můžu udělat v jakémkoliv pořadí, jenom takhle. Nechci mít iniciativu nižší, takže teďka potřebuji to nejnižší jako první. Moje jedna je to 64. Tak. A teď tohle, ale potřebuji, aby to bylo... Ale já potřebuji, aby to bylo na všechny 3, a nejenom na 2. Proč to není v obráceně? Můžu to nějakým způsobem točit? Můžu R-kem. Tam bylo, že mám použít R-ko. Aha, tak R-kem si to můžu otáčet. Takže pokud máte nějaký skill, který vám určuje, že to máte navíc polí, tak vy si R-kem můžete otočit tento pole tak, jak potřebujete. Já jsem teda, říkám, nejsem na tom úplně nejslavnější s angličtinou a spíš tak letmo jsem do toho nahlídl a všiml jsem si, že tam můžu vám použít R-ko. A ono to je na tohle, takže teď mají všichni 2, útok 3, takže by měli mrtví. No výborně, takže to se podařilo. Tak a já se pohnu ještě sebrat nějaký zlaťáky. Bohužel vybrat můžete jenom jedno pole, ne, seberete toho víc. Takže v celku jedno, nevybírá se to tak, že bych prošel a všechno sebral, což mi přijde docela škoda. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Kdyby uměl sebrat pokaždý, když si stoupne, tak mám všechny, ale takhle to bohužel nefunguje. Sebral jsem akorát 2 zlaťáky. Tak, vítězství. Super, paráda. To s tím otáčením, to jsem netušil, další věc, kterou jsem se naučil. Takže to je bomba. A to se určitě hodí. Exit dungeon. Já teda podíval se, co na mě bude čekat dál. A dostal jsem nějakou odměnu. Ok, dalšího pašáka vám se použít. Prohlídnout tadyhle. Prohlídnout nějaký kopky. Ve městě nic dělat nemůžu momentálně. Takže jediná možnost je cestovat. Cestovat sem. Podíváme se, co tu na nás čeká. Tak, kdo chce si ho přečte. Já to teďka louskat nebudu, protože kdybych to četl, tak to bude na dlouho. Podívejme se, co nás čeká. Potom bych z toho chtěl vyskočit a ještě vám ukázal teda,
Jo, takže mám tu dalšího bonzníka. Tohle je pro mě fialka, je to teda kouzelnice, je to DPS na dálku, takže, ale umí taky léčit. Takže tentokrát to bude o těchto dvou. Ale to bych si zase nechal až na příští video. A ještě možná teda tomu, na co jsem teda přišel, tak to bych ještě nadhodil tady. Když si všimnete, tak na těch kartách některých, zase to je pro lidi, kteří neznají Gloomhaven. Pro lidi, kteří znají Gloomhaven, tak určitě o tyhle věcech ví a myslí si o mě, že jsem strašná lama. Ale já si to vůbec nevšim. A proto jsem nemohl dohrát žádný dungeon. Protože na kartách máte na některých ikonku karty s plamenem. Hořící karta. A já jsem si toho nevšímal a používal jsem prostě ty karty, když se mi líbilo. Ono to je většinou na těch silných kartách. A já jsem je používal vlastně bez rozmyslu. Takže jsem si vypálil všechny karty na začátku. A pak jsem neměl s čím hrát. A ta hra vlastně funguje tak, že na začátku máte nějaký počet karet. Každá potvora, každý váš bojovník má jiný počet karet. Jo, tady když se podívám, tak ten jich má 2, 4, 6, 8, 10. 10 karet má Tinker a tenhle Spellweaver jich má jenom 2, 4, 6. Jo, takže je to různý. A vy když bojujete, tak každý kolo dvě karty použijete. Ať chcete nebo nechcete, prostě dvě karty musíte použít. A ty karty se odloží. Pokud nejsou spáleny, tak se odloží. A vy je potom pomocí odpočinku můžete nasosnout si zpátky. Když si dáte short rest, tak si vezmete jednu a jednu spálíte. Je to náhodně. Když dáte long rest, tak si k tomu ještě léčíte a tu kartu, kterou spálíte, si můžete vybrat. Ale vyřadí vás to na jedno kolo. Prostě získáte iniciativu 99. Short rest se dá použít vlastně kdykoliv. Prostě tak skončí boj a můžu použít short rest a jednu kartu si obnovit. Ale jednu spálím hned. A když teda ty karty pálíte, už si je nemůžete vzít zpátky. Pokud nemáte jako třeba tady právě kouzelnice, má, že může všechny svoje spálené karty si vzít zpátky. Jo, je to zase skill, kterým spálí tu svoji kartu. Už ji nebude moct znovu si vzít, ale získá všechny, které už do té doby spála. Takže pokud tohle si necháte nakonec, nebo nějaký pozdější části boje, tak si obnovíte karty a můžete pokračovat dál. Jakmile karty nemáte, končíte. Nemůžete mít lichý počet karet, nebo nemůžete mít jednu kartu, musíte mít vždycky dvě na nadcházející boj. Takže pokud byste neměli z čeho losovat, máte smůlu. Tak, to bylo asi tak všechno. No, říkám, je to důležité se na to dívat. A ty karty, kde je ten hořící ta hořící karta, tak nepálit je hned na začátku bezhlavě, protože tady třeba je to jednoduchý. Tady mám přežít kola. Tři kola přežít a je to jedna místnost, takže tady, když si to rozpočítám, tak můžu tu kartu spálit. Asi ne třeba hned na začátku, ale můžu je pálit asi docela vesele. Kdežto, když budete mít dungeon, kde je víc místností a spálíte si na začátku všechny karty nebo spousty karet, tak neprojdete ten dungeon. Ne, že by vás zastavili nepříšery a vás zastaví to, že nemáte karty. Tak, říkám, tohle nechám na indie a teď teda vyskočím do menu. Já to určitě neříkám nic světoborného, myslím si, že tyhle věci se dají jenom zjistit z tutoriálu nebo možná z nějakého návodu, to je how to play, tak možná tam se takyhle věci zjistit dá. Já jsem to nečet, protože já nečtu návody, ale s vámi se na to podíváme. Jo, takže tady to určitě píšou, 100%. Ale to je pro mě tak dlouhý, že no, třeba se na to taky podívám. Ale já vám ukážu tu kampaň. Takže kdo chce, to si přečte v How to Play. A já si tady dám pokračování kampaně. A k tomu já taky něco řeknu. Já jsem teda začal kampaň od začátku.
A právě proto jsem přišel na to, že se pálí ty karty, jak jsem říkal, to bych mohl zvládnout. A všimněte si, že tenhle dungeon Black Barrow, který jsem nemohl pořád udělat, tak už mám splněný. A objevil se mi tady další dungeon, který jsem udělal, posledně objevil tady dungeon v lese a tady mám ještě na ostrově. A ty dungeony se objevují podle toho, co kde plníte, jaký události se kde odehrávají. A můžete potom cestovat i opakovaně do těch míst, které jste třeba dobili. Tenhle ten dungeon můžu znova navštívit, můžu ho zkusit jinak. Tady ten dungeon byl těžký, ten jsem si myslel, že vůbec neudělám. Je v něm boss, který má, tuším, 40 život, 30 určitě. A musí to zabít rychle, protože on otvírá místnosti, v kterých jsou tyhle ty zombíci. A to je fakt jako nepříjemný a nemáte tolik karet, kolik je tam zombíků, pokud je necháte běhat úplně nekontrolovatelně. On se nedá stunout, on se nedá zastavit, on prostě bude ty místnosti otvírat, takže jeho likvidace musí přijít opravdu rychle. Mně se to naštěstí povedlo a musím říct, že jsem to udělal podruhý. Poprvé jsem tam, mě tam vypli a podruhý, když jsem to šel, tak ať jsem si říkal, že to nedám, tak se mi to povedlo a měl jsem z toho obrovskou radost. Bohužel jsem to nenahrál, napadlo mě, že bych se měl nahrávat, myslím, že to spíš skončí katastrofou. Takže já mám mapu teďka už takhle odkrytou a všimněte si, že mám teda jinou partu. Hnusák mi v první vlastně hře, kterou jsem začal hrát, tak mi odešel poměrně záhy brzy do důchodu. Místo něj přišla Světluška, taky teda jako tank, nějaký jako i podpůrná ta, ale mně se s ní nehrálo úplně dobře. Vzal jsem si tady Opoci, která má karty, je to taky support, různé karty na podporu a umí i léčit. Patka, klasika, ta je fakt bojovnice, dává damage, musí se tady hýbat, na dálku moc nefunguje, nebo má nějaký skill na dálku, ale hlavně na blízko. No a kamenožrout, tento mastí a přitom i docela hodně vydrží. Takže já jsem si zvolil tuhle partu. A k tomu odchodu do důchodu, vy si vybíráte skill, teda skill, vy si vybíráte u každého vašeho hrdiny nějaký jeho cíl, cíl toho, co chce on splnit. A pokud ten cíl splní, jako dlouhodobý cíl, pokud ho splní, tak právě odejde do důchodu. Nahradí ho nějaká jiná postava, kterou dostanete. A ta postava je vlastně stejného zaměření, podobného zaměření, jako byl ten, kdo do toho důchodu odešel. Takže já jsem právě dostal tu světlušku. Ale říkám, nehrál jsem s ní úplně, ač je to docela pěkná ženská, to jsem s ní nehrál úplně nejlíp. Takže jsem si vzal zpátky hnusáka a rozehrál jsem od začátku. Tady bych teda opoci klidně měl za něco jiného, ale jako další na výběr už akorát ta krysa, kterou si pojmenoval, jsem si pojmenoval Kuna. A teda ta kouzelnice. Ale zase opoce má strašně karet, což mě opravdu udělá radost, že můžu s opocí veselé prostě pálit karty a nemusím se bát toho, že mi vyhoří. Tak z toho, co mám tady dva kompletní questy, z toho, co se mi povedlo zjistit, takový shrnutí. No a v příštím videu bychom se podívali teda na to, jak si ty dva poradí v tom dungeonu s těma potvorama a jestli teda se podaří přežít. Pro teď z Gloomhavenu od do se všechno. Mějte se krásně.